Dámy a pánové, vítám vás u dalšího videa. Dneska je, no, uvidíte sami, tohle je opravdu výběr největšího jako... Výběr z hroznu. To. Výběr z hroznu, no, to slova. Z hrozných věcí, ale... dneska se koukneme na Sugar Denču, která nám odpovídá na naše věci. Na Datla, který dělá no šílenosti. A pak na Red Face, protože lidi nám to už posílají nějakou dobu, ať se na to koukneme. A teďka, jak to má Bear, tak je to prostě příšerný. Jako já nevěřím tomu, že mu někdo dovolil, kámo, dělat tu show, ale dobrý. To je promotér, kamarád. To je promotér. Konečně někdo. Tak začneme Sugar Denny, protože to je nejmíň hrozná věc. Což jako říká hodně o tom, kde jsme. My jsme našli normálně jedno a ten sklep, my jsme našli ten sklep, ty vole. Jo. Jsme v tom sklepě teďka. Jo. Tam je ten výběr tě zrozumí. Jo. Mysleli jsme si, že už jsme narazili prostě na dno, ale ne, kámo, ne, to dál. No, první... Podzemní patro minus 1, 2, 3. No, ne, asi. Máš ještě, ve sklepu máš další sklep, kámo. A pak je ještě podzemní garáž pod tím, vole. No, hele, Sugar Denny dělala video nedávno, jo, 8 dní a tak dále. Tady to, co vidím na začátku, to je koment k tomu videu. Jo, dobře, dobře. Můžeš přečíst, prosím. Sorry, ale vyprat si prádlo je fakt minimum baby girl, v tom asi neschodnem. A já přečtu jako Sugar Denny. A víš, co se ještě neschoduje? Nuly na našich účtech, babes. No prostě, hele, má asistenta, má všechny tady ty jako lidi, že už nemusí nic dělat, kdy jsou prostě nasraný. Okej, já to chápu, prostě makáš jako pes. Od 9 do 5. Vydírat hajzy za 60 korun na hodinu, jako... To nechceš znova. Ale je to práce a prostě někdy dělat pro prachy třeba něco, co tě nebá. Abys potom mohl ale žít a dělat, co tě baví, vole, a podívat se na místa, kam jsi chtěl jako malý. No, no, kdybys dělal hajzl bábu, tak se určitě podíváš do zahraničí. No, hodně se kam podíváš. To, jako, protože ten příklad, který tam dala, to je opravdu práce, kterou děláš jako, že tě nebaví, ale děláš ji, protože jsou z toho dobrý peníze. Není to proto, že třeba jsi v takový životní situaci, že jinou práci neseženeš, nebo nemáš vzdělání a nikam jinam tě nevezmou, nebo cokoliv. Moje máma dělala hajzl bábu, jako, když jsme sem přejeli s babičkou, ty vole, na betonové fabrice. Je to tak, že jsme neměli prostě nic tady, vole. Neměli česky. Neuměli nic vlastně, jenom přijeli a měli vysoký, jako vysoký vzdělání, ale je ti to no, hovno. Ale jinde, no. No. Nemáš občanství nic, vole, takže no, vezmeš práci, kterou můžeš. A kámo, nemyslím si, že máma tedy jako přemýšlela nad tím, vole, kam pojedem na dovolenou, ale spíš jako, jestli vůbec vyžijem. Tak třeba za sebe dala jenom dvě věci, které jako by spolu nesouvisí. Já nevím, jako by v jejím projevu se vyznat je občas trošku problém. Já tak. Vím, ale kam je to vždycky sede, protože to... Ona říká, že je jako z pracující rodiny, ale já už jsem to říkal několikrát, že tady jako lidi neznají reálnou chudobu. Hmm. Jakože strašně málo lidí se to dokáže představit, taky to je, když nemáš prachy ani na jídlo, ty vole. Já spíš nechápu, jakoby, co má být za argument to, že jsi jakoby z normální nebo pracující rodiny, jako kdo není v podstatě. No. Jako těch lidí, kteří žijou na vole, obří vile a mají služebnictvo, je tak absolutní minimum, že to by přece neměl být žádný argument nebo flex, jakože nenarodila jsem se, vole, se stříbrnou lžičkou v puse. Jako dobrý, to většina z nás. Nevím, ale jako pokud tak kdyby někdo konkrétně říkal, že prostě v tom byla vychovávaná odmala, tak neřeknu, ale jinak mi to zase nepřijde jako tak validní argument. Skoro jedno, jestli skuter nebo rapid. Já vždycky prostě pousnu něco riskantního a udělám nějaký riskantní joke a říkám si, jako jestli to mám jako rozebrat a dovysvětlit, aby to všichni pochopili a předešla jsem tomu, že mi budou lidi psát zem zmazlená a pohrdám lidma, co chodí do práce. A nebo jestli to prostě nechám bejt a prostě natural selection, kdo pochopí, pochopí, kdo nepochopí, nepochopí. Prostě the girls who get it, the girls who don't, don't. To vypadá, že pila třeba 14 dní v kuse. Oso, dobré ráno. Jinak já vždycky mám jakoby tendenci prostě nějak vám jako dovysvětlit, vole, kámo, moje výpovědní hodnota, myšlenkové pochopit. To je to hodně, kámo. Tady máme analýzu, kámo, prostě tohle jsou umělecký nový filmy, kámo, jo, short film, svole, 30 jo. sekund, prostě, a jaký z toho máš pocit. Bude to na festival, kámo, příští rok tohleto. Kámo, já z ní, víš, co by mohli si jako influenceri odpustit, jakoby
naše generace, těch influencerů, ty vole, by mohli projednou, kámo, držet hubu o tom, kdo jako, jak moc pracuje a tak dále. Protože jako já chápu, že naše práce je občas vysilující, já to chápu, ale kámo, je stokrát lepší, než nějaká práce za minimální prachy, ty vole. Protože já jsem pracoval za minimální prachy a je to, kámo, chceš se zabít každý den, ty vole. Stáváš v 5 ráno, jdeš buď to k pásu, nebo jdeš dělat něco, co vůbec nesnášíš, kámo, bytostně to nesnášíš. A jsi tam třeba 12 hodin. Hmm. Teďka už se to jako trošku zvedlo, aspoň ty prachy, ale jako ne dost, že jo. Ale kámo, když jsi mohl dělat, kolik to bylo minimální mzdy, nějak 60-70 korun, ty vole. No tak jako minimálka se zvedla, ale jako by, zase se zvedá všechno ostatní. Jako no jasný, to samozřejmě. Tak, pořád to takový životní minimum je joke, že jo. Ale takhle prostě já začínám mít jako pocit, že její storíčka jsou vlastně si realistický jako short filmy, říkám, ve kterých nemá být prostě meaning, žádné, jakoby, že... Takže ten chaos je vlastně to umění v tom. Kámo, je dadaismus a pak tohle je ten další level, no. Akorát, že kámo, ona je jakoby ona genius. Ona v podstatě dělá jako kaligramy, ale jako videa, že prostě no, tam dá svoji hlavu a jo, její hlava jsou ty informace, ale vlastně nic více nedozví. Ne, ale kámo, ty informace jsou ty myšlenky, které dává ven, které jako nedávají smysl. Nekonzistentní, jsou nekoherentní v sobě, no jasně. No, já si myslím, že to je kámo nějaký surrealistický umění. Jo, že prostě řekne, mám to vysvětlit. Krápu. Dobré ráno. A ty na to koukáš. Ty kráso, kámo, ona je úplně jinde. Ona je prostě úplně jinde. Ona, vlastně to je společenská kritika, že lidi pořád něco chtějí, ale vlastně sami mají jakoby narušený cirkadiální rytmus a měli by spát. Hmm. A jak ve chvíli na tím zašlo, že úplně jinde, tak... Nebo že ty lidi neudrží pozornost. Prostě. No jasně, jasně. Protože žijeme ve světě 15 sekund. Jo, ona je úplně jinde, než si myslíš. Jako to je deep, to je deep. Pochody a věci, které jsem řekla, aby to jako všichni pochopili a nebyl někdo náhodou uražený. Ale zase si říkám, jako vole, potřebuju já se zavděčovat úplně každému na planetě, protože ten, kdo to pochopí, to pochopí. Jakoby to, že na story dám, že haha, já mám na bankovním účtu víc nul, I don't give a single fuck. Já jsem doslova z velmi jakože podprůměrně vydělávající rodiny. Všichni moji, celá moje rodina jsou pracující lidi. Nikdo z mých rodin, jakože nikdo z mých členů rodiny nemá ani vysokou školu. Jo, jakože prostě my jsme doslova working class, ok? A všichni moji kamarádi, až na vole Tadeáše, až je pána, kterého jsem teďka zaměstnala, chodí do normální práce. Jakože já jsem poslední člověk, který pohrdá lidma, ale jakoby obvykle, že nepochopíš to, že nechci ztrácet vole čas, umýváním prádla a čištěním domácnosti, když ještě jako ADHD člověku to zabere 150 let a během těch 150 let můžu dělat věci, které mi třeba jako vydělávají peníze. Já to bylo prostě, kámo, jak má teďka ty jaký mentální nemoci, tak prostě potřebuje to jako na všechno je to výmluva, kámo. Jo, jasně. Že už to potřeba jako našroubovat. Jo, ne, na všechno, jo. To je prostě fix all. Jako takhle já ve své podstatě, když jsi člověk, který prostě dokáže svůj čas využít líp a jako by třeba i pro ten biznis, já nemám nic proti tomu, že si zaplatíš uklízečku, jo, nebo cokoliv. Jo. Na tom, jako ve výsledku, a když... A dělá s těma penězma, co chce. Jo, ne, ve výsledku, když na to máš, je to tvoje věc, ale jako když se podíváš na její videa a na její storky a tak, tak si nemyslím, že by byla celý den tak extrémně vytížená, že by na ty věci neměla čas, to je jedna věc. Kamu. A druhá, jako pokud má nějaký problémy a teď nemyslím jenom ADHD, ale nějaký jiný psychický problémy od depresí a úzkostí a tak dále, o kterých mluvila v předchozích videích, jak je hrozný chudák. Můžu doporučit jenom zkusit nějaký režim si nastavit a třeba nějaký věci doma dělat, protože jako ve chvíli, kdy seš v té situaci, že už se nechceš jako zvednout ani z postele, protože seš úplně v hajzlu a nechce se ti nic dělat, tak nastavit si jako nějaký malý, lehce splnitelný goals, kterýma můžeš ten den začít. Tak to strašně motivuje, no. Tak a ty vstaneš a uděláš základní věc, jako umeš po sobě nádobí v ruce klidně, aby tě to zabavilo, vyneseš koš a já nevím, vysaješ si, tak to nejsou složitý věci, které by ti zabraly extra moc času a energie, ale namotivuje tě to, že si zvládnul už 2, 3, 4 věci ten den udělat a že opravdu můžeš žít i normální život. Tak pokud reálně má ty problémy, o kterých mluvila, že má, tak já jí nemluvím do toho, jak tu léčbu má jako provádět, to nejsem její psychiatr ani psycholog, ale
jako můžu jít to z vlastní zkušenosti doporučit, že to je celkem dobrý nápad, tak to dělej, ty vole. Ale jako hej, jestli si chceš platit uklízečku, jak si platí, jako lidi na tebe budou, víš co, hele, lidi v komentářích na tebe vždycky budou pítat, jako no, je, ty si ani jasný. Nevypereš, no a co vole, tak nechci, jako mám ty peníze, jak si to můžu dovolit, ale ten problém nastává ve chvíli, kdy se těm lidem vysmíváš, jako já jsem bohatá, tak to dělat nebudu a ty si choď do práce. I když je to joke, je to nemístný joke a myslím si, že by si to mohla odpustit Deniso. Jako. Protože ona jako hodně věcí podle mě svaluje na tohle to jenom vtípeček, tohle to jako dělám ze srandy, tohle to nemyslím vážně. Jako když se jí to vrátí. Jo. A canceluje lidi za to, co oni říkají. Je úplně znechucená a prostě nechápu, jak v tomhle tom roce někdo s takovým jménem, jako má Kazma, může ještě něco takového vyplodit. Ale když někdo jako řekne, hele, tohle, to, co, řekne, co si ty řekla, je blbost, tak je hnedka uražená. Zase jsou na ní lidi hnusný, nikdo ji nechápe. No, nikdo ji nechápe, přesně, kámo. Hele, já po těch zkušenostech, bejt ona, co mám, že jakoby furt říkám nějaký věci a nikdo mě nechápe, možná bych se zamyslel nad tím, že ten problém nemusí být v těch lidech, když se mi to stalo už stokrát, ale že by náhodou třeba i ten problém teoreticky mohl být trochu ve mně, jako, nevím. Už mi to přijde moc jako velká náhoda, že ji furt nikdo nechápe. Hmm. Ne, Tomáši, to ale podle mě asi za tripuješ, to může, jsi crazy na kámo. Asi na to může ta, za to může ta společnost. Jsi crazy na kámo. Nebo věci, které mě baví, prostě život není o tom, že vole, umýváš nádobí do No jasně, no. Chápeš tak to? Jinak, abychom teda nezačínali den negativně, tak to video. Prostě jsme na to přišli. Počkej, to je o nás. Kanály začnou dělat videa, šuk Denis se hrotí se svojí mámou, jakože of course I saw that coming, protože you kinda, you know, musíš prostě počítat s tím, že cokoliv se řekneš o tom bude video. Takže jako I'm not surprised, ale prostě mi přijde úplně wild to pojmenovat Sugar Denny má hroty, Sugar Denny se hrotí, Sugar Denny si po 20 letech uvědomila, že její výchova nebyla úplně tak ideální a že to vedlo ke spoustě traumatům a snaží se to nějak řešit. Tomáši, já jsem ve snu normálně. Ona přemýšlí nad tím, co teďka řekne a dala normální odpověď. To je AI-ko. Holy shit, kámo. Někdo jí napsal odpověď a nahráli to jako AI-ko, aby to ona nemusela dělat. Tak aby si mohla užívat života a dělat jiné věci. Ale víš, že když se chce, tak to jde, ty vole. Jo, no tak. Já nevím. Kdyby to on to řekla hnedka, všichni by řekli. Ty vole, Denny, jsi frérka, máš pravdu. Jak to bylo těžký, co? Jak to bylo těžký, kámo. Jako, kámo, to, co natočila na 10-minutový storíčka a všichni vyhlásili, že je úplně ***ovaná, proč to udělala takhle, tak tu message, kterou chtěla předat, teď zvládla říct třeba za 15 vteřin. A dává smysl. To je crazy. Kámo, jak to... jak je to možný? My se posouváme jednou, kámo, kus po kousku prostě, ty vole. Ty vole. A informuje svoje sledující o tom, jak to probíhá. Se spoustou emocí, protože to je trošku tak, jak to chodí při nějaké cestě za nějakým lepším mentálním zdravím. Takže jakoby já nevím, jestli bych tomu říkala, že kde se hrotí. Y'all just really need me for views. Jo. Já jsem jí napsal, že true. Jakoby, sice jsi o ní netočil video, podle mě třeba rok teď, jako, ale fakt jí... Ne, to už... No to já nevím, kdy jsi natočil poslední video na Sugar Denny. Ty vole, jakože bude to možná měsíc, dva, ale hovno. Spíš to bylo okoběnkovi, no to bylo. No jo, no tak teď já neberu, víš co, většina těch věcí, co byl... Jako čistě na ní. No, co byl podcast kontroverzní, tak to bylo kvůli tomu, co říkal Kuběnka, víc než ona, jako já nevím, kdy se řešila Biasio, to bylo 3/4 roku zpátky. Ale Sugar Denny přestala jako... být téma, teda aspoň pro mě přestala být téma už jako hodně dávno. Protože ty jsi na to nechtěl, jako ona říkala nějaký blbosti a dělala nějaký blbosti, ale jako nevím, mě to nepřišlo tak zásadní, no já jsem viděl to s tou knížkou a říkal jsem, kam to jako, to musíš vidět, to je jako taková blbost. Vlastně feedujete jakoby do té mojí potřeby pro validaci, protože v podstatě vy bez mě nemůžete žít, chlapi. Já jsem fakt potom, jako, že se nedělám srandu, já jsem potom napsal, že true prostě. Já
žiju poslední dobou absolutně bez tebe, nesadu tě ani na Instagramu a je to krásný život. Já bych neřekl, že bez tebe nemůžeme žít, ale v pohodě. Ne, já jí dávám tu validaci. Jo, dej, hele, přesně. Ale kam ty víš, že se to vyplatí finančně do budoucna, protože ona si řekne, dělám, ona si podvědomě řekne, to je správně chovat se takhle a ty máš další content. Je to v pořádku, je to v pořádku. Ne, ale vidíš to, kámo. Myslíš biznisově, kámo. Ne, ale jako fakt, vidíte to, když ona chce, tak může mluvit normálně a vysvětlit ty věci, kámo. Během 15 sekund normálně a říct jako lidem, tak vidíte, takhle jsem to myslela, ty vole. Ale, jako, ale já chápu ty emoce. Já tak, já, nikdo neříká, že nemůže být emotivní, ale tak celý ten point toho videa byl o tom, že ten 10 nebo 15 minutový emotivní výlev nemusí dávat na internet v téhle podobě, samozřejmě. Protože nám to nepřijde normální a že si ten výlev mohla udělat se svýma kamarádama a pak si mohla sednout a těch storyček klidně mohla udělat na 10 minut, ale mohla tam mluvit takhle jako teď. A myslili, co se děje. Přece. A všichni by řekli, ty vole, Deniso, umíš mluvit. Nevěřil jsem tomu, ale je to tak prostě. Pravděpodobně bych si to nepustil, protože by mě to nezajímalo stejně, jako mě to nezajímalo ani tak. Ale nebyl by důvod na to točit video, vole. Jako, nemyslím si, že je tak těžký to pochopit. Jdeme dál do sklepa, kámo, jdem hlouběji, vole. Jsou tady nový challenge, jsou tady nový věci, nový TikTokový bozy. Johnny a Datel. Což je Nedy. Jo. Prohrál duel, co se bude dít? Já vím, že jo. Jak se jmenoval ten film? Prci, prci, prcičky. Co dělá? To nejde, vole, minutu. No to dáš to minutu. To dáš minutu. O to byla sázka, ty... To nedá minutu. No, tak nic, tak si... Mě to úplně zmačklo ptáka, ty vole. Nezajímá. Tak dítě už si udělal, teď už je to jedno. Nejde, vole. No, dělej, minutu. Myslíš si, že to bude jenom horší a horší? Marku, jestli se na to tak koukáš, ty jsi říkal, že koukáš na naše reakce. Zváž to, co jsem říkal na konci posledního videa. S tím, že bys měl na chvíli zmizet a pak se vrátit. Myslím si, že bys udělal nejlíp, reálně fakt jako, zvaž to, je to podle mě rozhodně lepší než to, co děláš teď. Ono se to může zdát, jak tady na tebe furt jako nakládáme, že tě fakt nemáme rádi, ale my prostě jenom říkáme, že děláš k***oviny a nám je to v podstatě, mě tě občas taky prostě fakt jako trochu líto, prostě někdy ne, někdy vidím, že děláš nesmysly jako s tou exekucí a říkám si, že si to zasloužíš, protože no je to tvoje blbost, ale jako když vidím tohleto, tak jako to už fakt není dno, to už je sklep, kámo. Jako opravdu. Zvaž to, co jsem říkal. Myslím si, že ti to prospěje víc než tohleto. Ale hele, dělej podle sebe, jako je mi to jedno. Dneska je fakt výběr, ty vole. A to je výběr z rozumu jak svině, tohleto. Ale ani nevím, jestli mě to nemůže třeba oprávit, vole, je to možný. Nejeste to doma, vole, je to p***vina, jo? Nenapodobujte takový kraveny a nežerte, vole, cigarety. Zožerý, dělej. Dáme pak úkol, vole, že máš ten taser u sebe ze včera? Jo, mám, doma. Tak volečům, tak půjdeme pak, že kdo prohraje, tak si dá pejzrem do brady. Tady takhle. OK. Jdeme dělej. Zožerý. Pak nám to ukážeš. Nechom, kdyby to bylo toxické. Ten čup se nedal. No. On to nespolkne, ne? On to jenom rožvejká. Já myslím, že ne. Jako si dám pozor, bu... Dej piš ruce. Zožer to, tu ajkosku, dělej. Hej, dej piš ty ruce. Hnus, ty vole. To spolknikám. Podle mě, jak měl ty ruce, jak to vyflus, ne? Takhle, jestli to spolknu, tak to je fakt smutný. Tohle z toho není taser, tohle z toho je paralyzer. Paralyzer. Jo, jako to správně. V češtině, takhle, taser je taková ta zpravidla žlutá zbraň, aby byla hodně vidět, plastová, která vystřeluje takový bodáky, který se ti zapíchnou třeba sem a jde z nich kabel do té gany, kde je ta baterka a probije vás to tak, jak, tak dlouho, jak držíš tu spoušť. A to je taser. A tohle je v češtině paralyzer, to můžeš koupit normálně jakoby na svoji vlastní obranu bez zbrojního průkazu, můžeš to nosit v kapse. Tak dělej. Dva, pojď blíž taky, ne? Dělej. Dva, jedna, teď! Tady máš ty koště. Tady máš. Hej, vole. Tady máš ty koště. Tak co, dobrý? Nedělejte tohle doma, je to on p***ne, je to nebezpečný, jo? My jsme čuráci, že... No já jsem si to googlil, jako koukal jsem na nějaký videa, co se může stát, když tohle někdo udělá. A můžeš dostat záchvat.
jako při nejhorším. Jako epileptický třeba, když máš... No, jako prostě nějaký záchvat, jakože je to narušení tvýho nervového systému, že? No jasně, no. Když si to dáš ještě v takhle blbým místě. No jasně. No. A ještě horší jako věc je koma. Jo, jak to bys musel asi hodně dlouho do sebe jako to prát. Záleží, no. Ale jasně, no. Takže, kámo, já už nevím, co s ním. Jakože... To je dobrý, to... že jakoby... Čerstvý otec dělá takovýhle věci. Já jsem tomu ani nechci smát, protože to není vtipný, protože to je smutný, vole. Vím si, že ty jsi, já vám říkám, ty jsi jakože, Marku, vole, ty jsi klesl tak hluboko, že to dno, fakt, jsi v tom sklepě, kámo. Normálně jsi v tom sklepě, zavřený, ty vole, a točíš TikTok streamy a děláš tohle, co se děje, jakože, já chápu všechno, že potřebuje prachy, ale kámo, on dělá v tom bytě blbosti, a on je v nájmu. No jasně, no. A dřív nebo později ho vyhodí, kámo, ti říkám. No taky záleží, jakou má smlouvu, tak jestli ji podepisuje každý rok, tak mu příští rok nemusí nabídnout akoby obnovení a naschranou, jakože. Otázka, víš co, jestli se to někdy k někomu dostane a tak, zase já si nejsem jistý, že Datla sledujou lidi jako Shopaholic Adele, prostě, který by byli úplně jako tak mimo, že by jako reálně psali pronajímateli bytu, jako že tam někdo něco dělá, jako to je přeci každého věc, co se dělá doma, jo. Takhle zase. Jako on, nezapaluje tam byt, vole, jako víš co. On má mnohem horší nepřátelé, podle mě, než, nebo lidi, kteří ho nemají rádi, než Shopaholic Adele, má tam Majka a všechny tady ty jako lidi okolo, že jo, takže jako on se udělal. Jako jo, ale aspoň ty lidi prostě svůj čas netrávej tak, že by si vzali volno v práci a šli ho natáčet, tak se stěhuje. No to ne, to nevím, to mi přijde už trošku jako jiný svět. Tohle to podle mě jako není cesta, tohle to nevydrží dlouho. Protože za chvíli mu dojdou nápady, víš co. Ale to strašně omrzí. To lidi přestane bavit, no, primárně, to je úplně jedno. Že? Já jsem minule byl na TikToku, zrovna streamoval, tak jsem si to na chvíli pustil. To je fakt hrozný. To je fakt úplně o ničem. Je no. Hlavně jak teďka vypadá, kam na něm to vidíš, ty vole. Jakože já, pustíme se jenom krátkou, vole, ukázku. To je jenom z toho vytáhnu, tak dělej. Mám úplně zmuchlanýho ptáka, kvůli tomu, ty kurza nám tohle. Člověk vypadá, kámo. K na něm se to podepisuje, že jo. Fajtění, prostě kolikrát dostal do držky, to vidíš na všech boxerech a fighterech, no, že se to na nich podepíše, na tom obličeji. Jestli si pal, tak se to na něm podepíše, ale teď, když dělá tohleto, no tak... Chobě, už nemůžeš čekat, že to bude lepší, popravdě. Mě připomíná strašně ten jeden mým, počkej. Co to myslím? Vypadá tak hodně. Yeah! Na našeho rodáka z Pardubic. Ježišmarja. Co řvou teďka na tom hokej? Dynamo je moje láska, Dynamo je moje srdce. No nic, každopádně, náš oblíbený rodák z Pardubic dělá teďka promotéra na Red Face. Mm-hmm. Já jsem dělal kousek na TikToku. Stačilo mi to popravdě, já bych řekl. Je to fakt zlý. Dobrý, budeme ti věřit, až já budu prezident. Nicméně pak jsem tady ještě si další příhodu, když se můžeme zastavit. Že... Povídej! Kámo, ty jsi mě, já bych uklidnil už ne. Normálně praštil, ty jsi mě normálně, vole, kámo, praštil! Ty jsi mě praštil, kámo! Dobře mu tak, jo. Chuj, jsi neslušně, ty mačko! Tady látí ženy! Chuj, ke mně už mě tady nebude tam látit, dvě močky. Tak povídej. Dobrý, tak se sklidnil ses? Povídej! Že dokonce i navigace, což vlastně mluví žena, žena navigace. Navigace! Co se snaží jako říct? Já nevím, kámo. Jaká navigace? Dabat, nemačkej tam toho věcí. Ty vlastně nemáš rád i ženský hlasy, kámo. Je to tak? Co ti to, teď to došmakovalo, víš, od chlapa, vole. Tak, trošku se sklidníme. Tak, počkej. Sedni si, kamaráde. Co jako? Kámo, sedni si, ti říkám. Podobím ti, říkám. Vejte bout, jak si sednu vencíčko, nebo ty tamhle poletí. Sedni si. Ty jsi, vole, močka, která mlátí ženy, vole, a ještě si bude dovolit za chlapa. Já jsem na tebe zvědavej, vole, co předvěš v ringu, kámo. Jeho zmrzkám. Co bojí, kámo, já bych se taky bál. Já bych tam primárně ani nešel, ale jakoby chápu, že tam ne, chodí jiná sorta lidí. Já vám chci říct jednu věc, jo. Pokud lidi neví, předtím, než Bayer byl jako známej na internetu, tím, že se staral o bezdomovce, tak byl pardubický hrdina. To víš? Hrdina? No. On někoho zachránil? No zastavil vraha, to nevíš? To nevím, já vím, že dělal v security agentuře akorát. No dělal, no.
Aleš Bir, pracovník agentury bezpečnostní, a Roky, jeho věrný pes, přebrali včera na pardubické radnici ocenění za dopadení pachatele, který se 7. ledna pokusil v pardubické herně Rio zavraždit barmana. Aleš Bir zraněného muže našel, přivolal pomoc a poté, co na místo přijela policie, se sám vydal hledat pachatele. Toho také našel a předvedl policistům na místo činu. Poděkování za tento čin se mu včera dostalo jak od primátora Martina Charváta, tak od ředitele krajské policie Jana Švejdara. Kromě odměny pro Aleše Bira bylo pamatováno také na jeho psího společníka, ten dostal vinné svůřtu. Já vím, že dělal jako v bezpečnostní agentuře, že dělal u klubů, jako že tam seděl a kontroloval občanky, anebo jezdili jako výjezdy, když měl někdo to jejich PCOčko a zavolal si, no, takže nevím. A byl to jako, je to hrdina prostě, pardubický. Škoda, že naložil jakoby... Svět má tímto způsobem dál. Já když si řekl, že se staral o bezdomovce, tak to je podle mě trošku zavádějící. No je to zavádějící, samozřejmě. No, ale jako můžeme to tak nazývat samozřejmě. S hodně velkým, dělal s hodně velkou rezervou. Dělal show z lidský prostě... Lidskýho neštěstí. Neštěstí, no. Jakože... Ano, můžeme říct, že jim pomáhal do jistý míry, ale ty vole, někdy se na to kouknete. On má některý ty videa, dokonce mám pocit pryč už, že to YouTube zablokoval. Ale některé ty věci, které tam ukazoval a jak třeba když někdo umřel nebo tak, tak no, to je šílený. To je hrozný, no. Jako, když mu na nich tak záleželo, jak předstíral v těch videích, tak ve chvíli, kdy někdo z nich jako umře, tak si nemyslím, že jako ideální je první, co začít to natáčet. No, jasně. A jet tam a točit ty ostatní bezdomovce, co si o tom myslej a dělat z toho prostě 40-minutový video. To, tenkrát jsem si říkal, že už mu fakt jako přeplo trochu. Kdo teda je Kunda? On? Je Kunda. No, říkali jsme teda, že ty nechceš MMA. Tak, dej mu, ne to bejt, ať mu dá. Dej mu, ty mučce, v klidu. To není žena, viď? To není žena, vole. To není žena. Ojo. Jak nemůžeš, ty vole? Dobrý, sem zajete, močka. To není žena, viď? Ať má co chudí. Běž si tam sednout, vole. Nemá vůbec sílu, to není žena, viď? Kámo. Ty vole. No tam ještě nějak kopce. Zvědavej. Ty na to jdeš ještě za zřízení. Nepočkej. Ještě za zřízení. Tak teď počkej, pojď. No, tak co teď počkej? Pojď. Nech si to, vole, do haly 6.4. Ne, ale pojď teď! 6.4. Ne, ne, pojď teď! Tady se ještě ublížíme, ale bude zápas. Zastračíš, vole! Strčíš ty očko, vole! Ještě nám jednou strčíš ty očko! Chápeš to, ty očko, vole! Do mě strkat nebudeš, vole! Já tě mrdám, vole! Mrdám vás tady, vole, ty očko, vole! Seru na to! Kurva, vole, já to seru! Tady, kurva, nebudu takovou močkou, vole, já to seru! Zasranec, vole! Tady máš ty žensky! Zasran! Kámo, ti říkám, my jsme našli ten sklep, to je fakt jako, co na tady to máš říct, máš to brát jako vážně, tohle to jako má být ta jejich, vole, slavná red face? Jako tohle se podle mě nedá brát vážně, se to snaží udělat co nejvíc bizarní, že vědí, že kleši jako konkurovat nemůžou v podstatě, protože to je jako jiný druh bizáru, tak se snažili udělat něco úplně nejhoršího, že tam prostě dají fetky a homelessáky, jako, a ty neřeknou kloudně ani dvě slova, a pak Bir řekne, že je hrozně nasranej, že je psychopat a někoho tam zmlátí a odejde. Editující rady tady. Samozřejmě ta situace má nějakou dohru, já vám ji ukážu. Kontext je, že prostě jak má toho cirkusáka, ten cirkusák zná nějaký lidi. Najeli před barák Bejrovi docela dost lidech. No. Koukněte se sami, je to opravdu šílená situace. Toto mám před barákem, chápete to? Sorry. Tak oslovuji, všechno to je nahraný. Tak to je nahraný, nebylo, my se Bencu známe moc dobře. Všechno to je show nahraný. Komu to mluví? Já ti říkám, jak to je, tak si mě ptáte. Není to takhle, není pravda. Takhle to není, my to víme moc dobře, my Bencu známe všichni moc dobře. Odmala jsme s ním, no. Poslouchej. Ne, to nahraný, jak to připravujeme. Aha, takže ta facka to bylo nahraný, no. Ta facka byla nahraný, počkej, dobrý, já tam byl, já to znám, já tam byl předtím, já vím, o co se tam jedná. Je to nahraný, ne, tak myslíte mě důkaz? Vypni to, to je před natáčení, poslouchejte při natáčení, to je při natáčení. Ne, buď tady, buď tady. Tak jsem to vysvětlil, to vysvětlil, to vysvětlil, to vysvětlil, poslouchej, neukazujeme tohle nesmysl. Nesmysl to nejsou.
To je nesmysl, jo. Ano, obrovský nesmysl. Obrovský nesmysl. Ano, pozor, ano. Ty si mu dal facku do ksichtu. Ty to tam nevidíš, ty nevidíš, jakou ránu si dal tomu člověku. O který věděl a měl instrukce, že mě praští a dostane facku pravou rukou. A ta facka byla normální u tebe, jo? Říkal jsem mu, že ta facka, říkal jsem mu, ta facka nebude úplně takováhle. Dostal to i navíc prachy. Dostal to víc. U nás nezajímá. Ven se mě volal druhý den. No. Do telefonu mi všechno řeš. Nepovídej tvoje nesmysl. My víme, co jsi tam schlostal. Tak ho nakopnu. Vez a já si nechal nakopnu. Jakým způsobem si to dovolil? Tady to no to tam máš, ty sekuriťák, to je sekuriťák, to je sekuriťák. No takže tři jste ho byli. Včetně no. Tebe. Jak si to představuješ? Jako to? Když si to vysvětlíš, že to je scénář. Jaký je scénář? Když mě voláš druhý den a je nemocnice. Tak mu to si scénář, že? A je nemocnice. To je scénář. No, no, ty má 50 kg, tak mu to při zavu podle scénáře. On se to pak schlastal. To nás nezajímá po tom, co bylo. Co bylo předtím? Tam budeš šel bez problémů, máme i spolu fotku, ukazujete, jak se fotíme spolu. Pozoruj mě. Všechno má? Mě neříkej tvoje nesmysl. Mě neříkej tvoje nesmysl. Mě neříkej tvoje nesmysl. My známe moc dobře. My víme, o co se jedná. Aby jsme zkrátili. Vy mě nevěříte. Vy jsi dával lidem patří. Já se vám nebudu vědět. Otec! Mě nebudeš říkat u chláků, vole. Mě nebudeš říkat u chláků. Podle mě to je jako úplně jiná meta se snaží dělat, než má být Clash. Ale je to jako jedna z nejhorších věcí, kterou jsem kdy viděl. Je to fakt hrozný. Jako tohle už je nejnižší level zábavy, podle mě. Úplně. Je to jako, já mám rád bizár, ale nebo jako taky jsem vždycky se smál jakoby těm clashovským jako tiskovkám tomu, jak jsou hloupí, ne? No jako, jasný. Že, ale tohle už mi nepřijde ani vtipný. To je smutný. Jsou jako, to je fakt hrozný, jako prostě. To je nejvíc ubohá, vole, akce, kterou prostě za poslední roky někdo udělal. Tomáše. To je jako, že já jestli jenom doufám, že prostě Datel neklesne tak hluboko, že půjde do Red Faceu, ale bude tam předvádět. Já si myslím, že on je toho schopný, jestli ho vyhodí z Clashe, že jo. A my nejsme to publikum. Asi ne, no. No, jasně no. Tak a vezme tam homelessáky, tak to je přesně to, co bych od něj čekal, že jo. Já mám homeless street fight. No, jasně no. Tak jde za těma bezdomovcema, se kterýma se zná, řekne jim, tak se tady poperte a já vám za to koupím flašku, no. Cože? Jersey svýho tátu. To tady běhá jak běžný, jo. Tak cože? Jersey svýho tátu. Jdeš po smrti? Chceš letět? A teď je vidět ten respekt. To teď má respekt. Já teď vidím, že Lotrando má respekt, protože ty jsi teď útlumu. Takže vždycky ty říkáš, že není potřeba cože? Respekt na ulici podle mě je základní. Co to řek? Jenom na ulici, ale i v Lotrando. Co to řek teď? Že jsi debil. Tady má tatínka, ten bydlí tamhle vzadu. To neberte, to je normální, to je běžný. Tamhle vzadu bydlí vlastního táta, to je takový citlivý téma, samozřejmě. Citlivý téma. Toto je jakoby trošku citlivější téma. Ale my nemusíme tady mít sekundy, protože to tady je na dnešním pořádku. Tak žádný urazu. Tak aspoň vidíte zhruba, jak bude vypadat Street Fight. Takhle to vypadá. Takže prostě to jakoby bezdomovci s 5 promile prostě tam na sebe řvou a hážou po sobě pivo a válí se v blátě po zemi. Super, super obsah. Jsem rád, že se prostě jakoby naše scéna posouvá dobrým směrem. Vidíte, a už Ondra prostě tam vidím to hnedka to krytý. Vidíš to? Král. Vidíš to? Ale co teď? Toto je Street Fight. Toto je Street Fight. Je jo. Takže páně vidím, že Žižák se nekryje vůbec. Ten se prostě bez krytí jde. Vidíš to? Je to bez krytí. Tak, on. Tak, ale teď co? Vidíš to? Toto není lidé, není nějaká komedie. Takhle se postavu lidi na ulici. Kámo, takhle si prostě představu dystopii pozdního kapitalismu. Ty vole, my jsme tam, ale já ti říkám, ale je to jenom nuda, rozumíš, že tady se neděje nic jako exciting, tohle to je nuda, ty vole. Prostě jenom koukáš na dvě životní trosky, který se mlátějí prostě v bahně, no, v bordelu mezi sebou. A třetí týpek, který z toho dělá content a vydělává na to peníze. To je fakt, kámo, to je fakt dystopie pozdního kapitalismu, já nevím, jak to jinak nazvat. Prostě vezmeš vyčleněný lidi společnosti a jakoby donutíš je mezi sebou, mezi sebou bojovat, pro, aby si na tom vydělal prostě. No a pro jako a pro zábavu. Pro ty masy, že jo? No. No, jasný. Já už jsem asi na to moc starý, na tady to. Nebo já to jakože, víš co, že chápu srandu, chápu všechno, chápu bizár, ale ty vole, takhle bizár jsem dlouho neviděl. A myslím si, že tady Bear posouvá hranice, ty vole, pod to dno, pod ten sklep, ty vole, že to půjdem už jenom do pekel. Mně asi stačilo dneska už.
Mě taky stačilo. Já už to asi nepotřebuji víc vidět. To je fakt hrozný. Já nevím. Začínáme být smutno trošku na konci tohoto videa, jako už. Já se občas říkám, jestli naše videa jako jsou tak depresivní a tak důmerský jako schválně, ale to jako není schválně. Já to to dělá ten obsah prostě. To dělá ten obsah, přesně já. Tak. Kámo, lidi se mě ptají, jestli mám jako občas deprese z toho a říkám, někdy jo. A tohle je ten důvod, proč to máš deprese, protože se koukáš na tady ty lidi, kteří evidentně využívají, kámo, prostě lidi, kteří jsou nemocní, kteří jsou závislí na něčem, kteří jsou prostě jasně. Úplně mimo, jakože kteří jsou totálně na dně životně prostě, no. A týpek přijde, kámo. A řekne ti: "Homeless street fight. Pojďme to prostě jako jít streamovat." A nikdo se nezastaví nad tím, že je to vlastně dobrý nápad. Nikdo, kam. No, když se to bude dostatečnému počtu lidí líbit a budou to sledovat, to je na tom to nejhorší. To dostane tu validitu tím. Přesně, to je to na tom to nejhorší, že lidem, lidi už jako jsou znudění tím TikTokem, tím, co, jako, co všechno viděli. Že už jsme tak daleko, že se bavíme tím, víš, že se zajímavý. Koukáme, jak lidi, kteří jsou nemocní, jsou úplně v hajzlu se svým životem, nemají absolutně co ztratit, jak se válej v blátě a mlátějí se mezi sebou a hážou po sobě alkohol, protože vole, jim nic jiného nezbývá a týpek přijde a řekne jim, že jim tam, nevím, koupí jiný chlas za to, nebo že jim dá nějaký prachy, který oni okamžitě za ten chlas utratí. Je to hrozný. Je to hrozný, protože kámo, přečtěte si Huxleyho. Fakt. My to žijeme. Jako za chvíli to budeme žít. Opravdu. Je to děsivý, ty vole. Zahrajte si Cyberpunk, tam jsou taky, tam je dance. Tam je to taky o tom, že jo, že prostě lidi hledají čím dál větší highs a ještě o dalších věcech. Zahrajte si Cyberpunk, nebo Huxleyho, nebo cokoliv, kámo, než koukat na tohle. Je to smutný, ty vole, nechutný a mi trošku blbě z toho, že ty lidi za to reálně utrácí. Ale víš co, lidi budou říkat, že jakože moralizujem, vole, a další takže jako ať si říkají, co chtějí. A přesně, ty vole, mě už to jako, mě už to, jako pokud vy nevidíte, že tohle je totálně v píč, co já na to mám jako říct. Tím, to už jako nevysvětlíš podle mě nějak jinak, no. Dobrý, pokud to hodnotově nemáš jakoby zakotvený tak, že ti to přijde špatně, tak jakoby se to těžko vysvětluje, nevím. Díky, že jste koukali na tohle z toho utrpení. Doufám, že váš mozek tohle z toho jako přežil. A to je všechno. Dejte like if you like. Napište nám komentář. Čus. Zdar.